Takže čau Lukáš, a vítám vás u dalšího dotáčku Lukáš minutky 20. března, což je včera, abyste to věděli, což je středa a to začali vlastně s Alberti, ale to nemusíme říkat, to už víte samozřejmě, protože já jsem blázen totiž do Alberta, takže chodím určitě ve středu nejlépe nakupovat, když to jde lidi, protože prostě to je ideální den pro mě, jinak lidi, co se znáte chtěli teďko? Jo, Let's Go končí, jestli to znáte z televize. Tak bohužel ano, oficiálně Let Go konce měsíce ukončuje provoz na českým a slovenským území a v jiných státech. Z důvodu, že za prvý nevydělávalo to a trošku evropská na to jde, takže tak nějak. Má to své nevýhody, protože Let Go, jestli se pamatuju, bylo nejlepší prostě. Něco jste vyfotili, napsali cenu, hnedka prodali, jaký to bylo v reklamě. Vyfoť, sdílej, prodej. A tak to končili, no. No nic, když už čeká čas, takže se na to video líbí, určitě hoďte like. Pokud se na kanále učí, hoďte odběr, sdílejte a se sklidně do začíka, nic neuteče a s vám rozloučím a budem muset hold, let's go, jít pryč, takže pa, let's go.